No a ty se vlastně i v rámci svého povolání potkáváš s hodně českými osobnostmi. Kdo se podle tebe v Čechách oblíká nejlíp? Jiří Bartoška, když je na oficiálních akcích. Aha. A nejhůř? A nejhůř. Jiří Bartoška, když je na oficiálních akcích. Já ho neviděla, ale něco jsem o tom slyšela. Byl to skvěle. Tak, já vás tu vítám u historicky prvního dílu Ultravagant módních rozhovorů show. Mám tady hned na začátek velmi speciální hosta, tím je Emma Smetana. Vítej u nás. Děkuju moc za pozvání. Hned na začátek by mě zajímalo, co jsi čekala od téhle show, když jsi sem šla? Já nevěděla nic, jenom že to moderuje hošty, což se nestalo. A že to doporučuje moje kamarádka, který se nedá říct na nic ne. Takže tady sedím, zjišťuju, že to je módní show a mám radost toho, že jsem zrovna dneska Trhán. Vypadáš skvěle, řekl bych. Až skoro ultravagantně. No tak to každopádně. Pamatuješ si, co byla tvoje nejoblíbenější značka v 15 letech? Já jsem ještě v 15 byla dost cool na to, abych neměla žádný oblíbený značky, protože jsem chodila do francouzského licea v Praze. Tam se mnou chodili rozmazlený spratko děti, který měli oblíbený značky. Kouřili cigarety a zkoušeli drogy. A já jsem byla abstinent, neskusila jsem nic a chodila jsem... V Sanubabu jsem chodila. Právě jsem si jako zakládala na tom, že nebudu materiálně založená. Bylo to i tím, že jsem žádný peníze neměla a rodiče mi žádný nedávali. Takže jsem si občas koupila nějakou kokosovou kabelku v Sanubabu. Takže to byla asi moje oblíbená značka. Takže byla jsem etno. Lehce eterická. To ne, ale etno jsem byla. Aha. Ono totiž taky výborně to skrývalo tehdejší moje jako tělesní tvary, takže já jsem chodila v takových jako pytlích. Měla jsem pocit, že mi to velmi lichotí. Bohužel ty fotky pár lidí od té doby už vidělo. Už jako vidím to dneska trošku. A vzpomeneš si na nějaký svůj kus oblečení, za který se třeba zpětně fakt stydíš z té doby? Jo, plno. Třeba Jordyho jsem potkala v naprosto šíleným outfitu a divím se, že tenhle vztah jako vznikl. Měla jsem takový jako korzet, mini šortky černý, ten korzet byl červený. A měla jsem jako v období, kdy jsem měla pocit, že je jako zásadní se jako oblíkat přitažlivě. Bylo mi to už jako 20 mi bylo. A vlastně jsem nosila asi přesný opak toho, co nosím dneska, kdy jsem nejradši takhle jako za chlapečka. A prostě kradu Jordymu věci a tehdy to bylo takový to ultra žensky přehnaný. Úplný, v podstatě ruská carevna, ale přišlo mi to jako úplně v pohodě, no. Prostě člověk se opravdu různě vyvíjí nečekanými směry. No a takže to bylo třeba to, co bys na sebe teďka už nevzala? Jo, to na sebe teďka fakt nikdy nevzala. Já bych si v rámci svého smyslu pro humor asi vzala cokoliv, ale kdybych třeba chtěla, aby mi to slušelo, tak tohle bych si nevzala. A jak moc je vzhled důležitý ve tvém povolání? Teď nevím, který z těch povolání myslíš, jakože třeba během jako koncertování nebo té hudební tvorby mám pocit, že by člověk měl dbát na takzvaný jako full package, kdy vlastně kromě toho, že něco zpívá a má to nějakou melodii, nějaký text, tak by to asi mělo mít nějaký vizuál, takže tam to mám tendenci řešit. Jasně. A třeba v té novinářské profesi je mi sympatický, že to většina novinářů neřeší vůbec, přinejmenším v Čechách. Ve Francii to řeší, tam to jako se to hemží narcistníma poruchama, ale to je takový jako prostě francouzský charakterový rys, to tím asi trpí i pekaři a řezníci. A v Čechách mi přijde, že jsou všichni tak jako v tom intelektuálním světě vlastně od těchto věcí docela osvobozený, takže tam působím potom jako já v těžkém kontrastu jako nadprůměrně vizuálně založená, takže předpokládám, že některým kolegům novinářům chvíli trvá, než jako přijdou na to, že tam třeba určitá hloubka v nějakých momentech může Jasně. být, protože je právě zmate to, že působím, že tohle hodně řeším. Jasně. A třeba řeším, že dneska tady musím sedět na týde židli, protože tenhle profil považuji za fotogeničtější než ten druhý, což prostě drtivá většina českých novinářů a intelektuálů obecně by asi neřešila, protože hlavní je přece obsah. No mě si taky ukázala ten můj lepší profil, takže jako jsem ti to přenechal. Tak, lásky, tak to se hodí. A považuješ se za módního nadšence? To asi ne. To by tady musel sedět můj muž, kterýho bych jako za módního nadšence označila, nebo svýho tatínka.
Já vlastně jako o tom zas tak moc nepřemýšlím asi. Jasně. Záleží ti to na tom, co máš na sobě? Jako jo, v momentě, kdy si něco pořizuju, a pak už to je v té skříni, tudíž to prošlo nějakým úvodním filtrem, jasně, a pak jasně. Už se oblíkám poměrně náhodně. Máš hodně oblečení doma? Máš velkou skříň? Mám asi 10x víc, než bych mít měla, takže permanentně třídím a dávám na charitu, na bazary různý. A na Instagramu se mi teď rozjelo, že takový ty kousky, které považuji jako za opravdu jako hezký, ale prostě už se k ním třeba nedostanu, tak je tam přeprodávám svým followerům, což je vlastně hrozně hezká záležitost v tom smyslu, že se s nima člověk jako setká. A v té jako postkoronavirové době, ve které doufám, že už jsme, pokud ještě nejsme v ní, jako v té koronavirové, tak je to takový milý, protože já jsem měla určitý jako sociální deficit. A ještě jsme byli dlouho v jihovýchodní Asii, takže po tom návratu jsem rozjela Instáčový bazar a vlastně se díky tomu týdně potkám třeba s 10 lidma, který neznám. A vznikají z toho zajímavé situace při předávce svetříku nebo botiček nebo něčeho, taková jako dobrá záminka. A jako třeba zajímavou situaci si takhle prožila? Hodně, hodně. Dneska jsem se naháněla s manželem jedný paní, co si koupila svetřík a pak řekl, že si nemyslel, že jsem to já, protože jsem přece po porodu, takže čekal, že jako dorazí prostě nějaká grandiozní žena. A pak jsme se potkali ještě po druhý, protože se ukázalo, že parkuje před naším domem a teď já si ty srazy dávám jako o něco dál. Jasně. Pro případ, že dorazí psychouš, tak jako budu radši, když nebude vědět, který vchod je náš. A pán tam znovu stál, tak z toho vznikla ještě taková jako druhá prostě komická situace. Je to hezký. To je takový upcycling s přednou hodnotou, trošku ještě větší vlastně. Asi jo. A co pro tebe znamená slovo styl? Já bych to teď musela vyvařit z vody. Asi jsem o tom takhle nepřemýšlela, ale pravděpodobně by to ideálně mohlo souviset s nějakou osobností člověka, která se přetaví do toho, co je jako vidět na první pohled, ale to mi připadá jako tak banální odpověď, že bych ji teď radši vzala zpátky. No a kdyby tvůj šatník viděl Mr. Yoda, co by na to řekl? Mr. Yoda ho vidí, protože moje 7týdenní dcera vypadá jako Mr. Yoda. Fakt? A co to říká? Ta je ze všeho dost jako vyzenovaná, takže asi v pořádku. Takže ideál. Ideál. A půjčuješ jí věci? V těch 7 týdnech? Jo, už měla jedny moje krátké ponožky, vypadalo to jako takový ty samodržící punčochy, takže moc sexy, 7týdenní miminko. To je super. A máš nějaký vzor, co se týče oblékání? No, svýho tatínka, kterýho považuji jako, už tu není, ale to myslím, že bylo dost neomylný, přičemž jeho vzorem byly Beatles, Bowie a celá tato parta. A asi se to všechno točí kolem nějaký jako jednoduchosti a vlastně dost jako klasického přístupu k věcem, takže já vlastně na té právě jako určitý extravaganci s každým rokem ubírám, jasně, až se ze mě nakonec stane úplně nudný člověk, co bude asi nosit jenom černou. Jsou lidi, co to takhle mají jako od jak živá. Já jsem si tak zaexperimentovala, zpětně vidím, jak moc mě bolí vidět sebe v těch různých fázích života, s tím, že je to míň a míň strašný. Poslední 3 roky jsou v pohodě třeba. Ale to říkám teď, takže. Tak na druhou stranu, když jsi v tu chvíli se v tom cítila, tak. Jo, to já jsem se vždycky cítila. To je ten základ, že jo? Jo, asi tak. Jo. No a kde nakupuješ nejvíc třeba teďka? Já vlastně kupuju tak 90% věcí v sekáčích a na blešácích, ale už dlouho jsem se to dostalo nějak teďka nedávno poměrně. Pamatuju si, že módní policistka Františka Číšková z Blesku. Nechtějí země lehká. Ano. A ona byla teda hrozně milá, hodná a i chytrá. Ona nás zaštěm taky jednou průhnula. A co? Řekla, že jsem nekoncepčně excentrický a že vypadám jako mladík z NDR. A to jsi měla radost, ne? No jo. Mně se líbily ty slova, co používala hrozně. Slova měla dobrý. Vždycky byl nějaký smečná. A fopa a to takový jako jasný slovník to mělo. No tak Františka mi vynadala před, to bylo tak 5-6 let, za to, že, jako, že to je svrcu. Dneska předpokládám, že už by se to celý jako ladilo do toho, že to je hezký ekologie, recyklace a cyklace tohle. Tak to ještě tady nějak nefrčelo, byť všude po světě už to teda jako všichni chápali. V Americe a v Paříži to chápou tak nějak 40 let třeba, jo, ten princip těch sekáčů, ale tady teda to bylo takový zajímavý, protože vlastně dokud si to člověk nosí v rámci nějaký občanské neviditelnosti, tak to je v pohodě.
Ale když si to vezmeš na oficiální akci a jsi tam jako jeden z těch oficiálních obličejů a pak se tě zeptají, odkud to máte a řekneš z Blešáku, tak některý ty redaktorky jako trošku koukali. Protože nosili a nosí to, co já v těch 20, ty korezety a to. Jasně. Ale pohoda. Tak z toho pramení tak 90% mých věcí. Jo. Počítám do toho právě i košile po tatínkovi, všechny tyhle věci. A pak mám jeden obchod, co se jmenuje Brandy Melville. Mm-hmm. A to je taková jako kalifornská značka pro teenagery. A to budu nosit, dokud mi to bude. To mě jako lichotí, že je prostě v těch... Tady něco kape, že jo? Já myslím, že to dělá tvůj náramek, podle mě. Fakt? Jo, je to možný. Moje náramky. Kape ten drip z něho. Jsem dneska Jolanda totiž, takže... takže Brandy Melville, kalifornská značka pro teenagery, všechno má jenom v jedné velikosti, aby to všechny zdeptalo, když s ní jako jednoho dne vyrostou. A to je jako dobrý. A pak mám různý spolupráce, jasně, třeba s Lindexem nebo s Adidasem, tak tyhle věci nosím, protože už to je taková moje několika letá jako tradice a mám s nima dobrý vztahy. Super. No mě asi z toho, co říkáš, mi došlo, že máš pozitivní názor na upcycle. No. A vnímáš teda nějak dopady módního průmyslu na planetu? No tak jestli se nepletu, tak je to jeden z těch, co ji nejvíc znečišťují. No, plus teda, nejhorší, ano. A první je hovězí? Myslím, že ropný. Jo, ano. No, takže to vnímám takhle a ještě předtím, než mi došel ten rozměr, tak mě trápilo to, že pracují ty dětičky. Jasně. Což samozřejmě v kontextu toho, že říkám, že nosím Adidas, se zní jako naprosto jako nedůsledná záležitost, ale mně se vlastně líbí, že i tyhle ty velké značky o tom už nějakou dobu, ať už pod tlakem nebo samovolně, začínají jako přemýšlet něco s tím dělat. A teď nedávno třeba ty Adidas udělali jeden takový model těch Stan Smithů, který vlastně všichni známe. A nosíme je nehledě na etický rozměr, prostě protože jsou krásní a nosili bychom je, i kdyby dál byly tvořený prostě za podmínek, které nejsou ideální, ale jsou to už... recyklovaný ten nový ale, model. No, že? Jako ano, ten, ta vrchní, tahle ta část už je... Upper soul, podle mě. Jo, přesně tak. Já mám tady takovou trošku z jiného soudku. Co bys jsi oblékla na rande s Karlem IV.? Asi takovej model, co jsem si přivezla z pařížského Blešáku a předevčírem jsem si ho chtěla vzít v klipu, který jsme točili k novému singlu V zrcadlovém bludišti na Petříně. Oh. A je to takovej hodně a la Karlenstein, z mýho pohledu jako secesně vyhlížející zlato lahvově zelená roba. A postupně mi ji tam zatrhli úplně všichni, takže jsem se v ní nemihla. Ještě stále ta roba bude prostě viset ve skříni a já budu čekat na rande s Karlem IV., abych si ji mohla konečně vzít. Musíš jim ale děkuji za ten dotaz, jsem ráda, že konečně najdu uplatnění pro svou roli, protože tahle situace jistě brzy nastane. Musíš příště říct, abych rád dělal styling, abych chtěl do toho jít hned. No a kdybys měla nosit jeden outfit do konce života, co by to bylo? Máš nějaký takovýhle, víš, že by se nikdy neunosil? No, tak ty Stan Smith boty s těma leviskama z toho sekáče a bílý nebo černý tričko. To by asi vydrželo do konce, no. Kvalita a jednoduchost. A co tě donutí dělat někomu follow nebo unfollow na Instagramu? To, že ho znám. Myslím, že nefollowuju nikoho, s kým se nekamarádím. Jasně. Jeho s výjimkou politických stran, který jsem si všechny jako tam naťukala, včetně jako takových těch jako hlavních tváří těch jednotlivých stran kvůli práci, jasně, DVTV. A ještě se mi neunfollowovala, byť u DVTV už nejsem, dál je sleduju. A pak různý jako zpravodajský servery followuju, aniž bych je znala. Ale Billie Eilish jsem začala followovat hodinu poté, co jsme spolu dodělali rozhovor. Už ji znám. Já ti taky dneska hodím follow potom. Jakože mě ještě nefollowuješ. Tak já půjdu, jo. Hele, a máš nějakého oblíbeného módního navrháře? Českého i světového? Českého mám oblíbeného Aloise Ficka. Znáš? Máme, mám bundu. Pak mám ráda We Concept, kde je všechno z mušelínu. To je strašně pohodlný, příjemný, je to krásný. Julie Store, což je vlastně veškerý lněný sortiment. My už v tom i spíme, jakože od nich máme i povlečení. Tak to by byly ty český. Jo, Alex Monhardt, která tady byla první prostě s něčím, co prostě barevně černá mi vyhovuje. A grafika krásná.
No, prostě tady se vyrojily různý hipsterský i nehipsterský subjekty, který prostě vítám. Já sám, moje kamarádka Elena pořádá Le Market, takže já mám jako výhodu, že jednou za půl roku, když zrovna není korona, tak vyrazím prostě většinou do Manesa a tam to všechno jako oblídnu a seznámím se třeba s Fickem a jsem nadšená. A z těch světových, kdybych na to měla, tak asi nosím Saint Laurent. Ale ne od chvíle, kdy je opustil Hedy Sliman, což je oblíbený art direktor mýho Jordiho. A ten teďka dělá Celine, tak teď bych asi zase nosila pro změnu Celine. A Gucci nás teď baví samozřejmě. Protože já teda nevím, kdo je ta cílovka, jako kolik lidí s tímhle vkusem na to má, ale je to skvělý. A líbí se ti, co dělají s Harrym Stylesem teď? Moc se mi to líbí. Tak se snaží porušit ty modní stereotypy a tak. Tak já jako si myslím, že v rámci toho západního světa už ty modní stereotypy dávno jako padly, ale pro ten zbytek světa, včetně střední Evropy, je dost osvěžující tohle pozorovat v tom mainstreamu, si myslím. No. A čteš si novinky z modního světa? Vůbec? No občas jo, protože přispívám do československý Vogue, takže teďka jsem třeba přečetla celý jedno číslo, protože jsem tam dělala rozhovor se Zuzanou Čaputovou a Madeleine Albright, takže jsem dostala časopis. Tak jsem si na záchodě listovala, dozvěděla jsem se pár novinek a trendů, ale vlastně jako moc mě to doopravdy nezajímá. Jasně, jasně. Takže spíš tak si kupuješ, oblíkáš podle toho, co jako cítíš tu chvíli. Ano. Aha. A co bys na sebe oblíkla, kdybys chtěla šokovat každý, koho potkáš? No, nevím. Zvláštní úvaha. Asi bych šla nahatá. Já si to myslím, že to přijde. To šokuje všechny. Tak já nevím, jestli se ještě dá dneska někdo šokovat oblečením. Jako možná na některých adresách, jo, v Praze už asi. Nebo Prahu asi. No. V Bělorusku, tam by to určitě šlo. A máš nějaký svůj oblíbený módní historický moment? Ať už to byl třeba návrhář, co udělal, nebo věc, co vyšlo ven, nějaká důležitá, nebo tak něco? Asi se mi líbilo, když manažer Beatles převlík Beatles z kožených bund do obleků. Mm-hmm. To si myslím, že vlastně byla i docela modní revoluce a to, kdyby udělala většina mužů, která úplně neví, co se sebou, tak si myslím, že by se rozhodla správně. Jako tenhle účest s těma dva oblekama. Prosím. Jo, to je přesně to, co tady jako za mnou visí. Ano, to by. Hele, a když vidíš ve městě člověka v žabkách, jaká je tvoje první reakce? No, si nemám žádnou. Jako já mám velkou výhodu, že se mě týká nebo emočně dotýká to, co se mě týká. Hmm. Takže jakože cizí člověk v žabkách ve mně asi žádnou jako reakci nevyvolá. A kdyby si je vzal Jordy jako na gala večer, tak bych asi měla tendenci si o tom něco myslet nebo s tím chtít něco dělat, ale vlastně jsem dostatečně flegmatická na to, abych jako úplně se nevzrušovala. Jasně. To bych se jako v Čechách vzrušovala často, kdybych řešila. Že má, ale že tak jako žabky můžou být hezký, ne? No já nevím, já prostě ve městě mi to přijde taková pěs na oko trošku. Jak v kterém městě? Na Bali jsou města, no kde by to bylo úplně. Pardon. To je Hošty, to je ten Děkuju. Moderátor pořadu, do kterého jsem přišla. To je můj osobní pusinkář a stylista. Mám to skvěle. No a ty se vlastně i v rámci svého povolání potkáváš s hodně českými osobnostmi. Kdo se podle tebe v Čechách oblíká nejlíp? Jiří Bartoška, když je na oficiálních akcích. Aha. A nejhůř? A nejhůř. Jiří Bartoška, když je na oficiálních akcích. Já ho neviděla, ale něco jsem o tom slyšela. Ale ne, to bych tady nechtěla nikoho. Natírat asi. Jasně. A vlastně mě nikdo nenapadá. Já jsem teďka tak jako kýčovitě naladěná do pozitivna, protože prostě mám to čerstvý miminko, takže teďka jako ze mě vlastně nic moc negativního nevypadne, protože mě to nenapadne. Tak to je ideální rozpoložení na náš rozhovor. Je to takový jako sluníčkový, ale mě to zase přejde. A co si myslíš o stavu oblékání v Čechách? Že se to lepší. Že se tady se totiž podle mě lepší postupně všechno. Mm-hmm. Jako styl oblékání, dostupnost jiných než za, jakoby, tradičně českých potravin, kvalita jídelních lístků i toho, co ve výsledku z té kuchyně přijde. Jasně. V českých prostě gastronomických zařízeních, kvalita hudby,
Čekám, že se zvedne kvalita filmu, jako takového toho mainstreamového filmu. A kvalita politické kultury se asi může jenom zvednout, takže to je v pohodě. Taky dobrá, ty jako snad zestupná tendence. No a když jsme u toho oblíkání, co si třeba myslíš, jako, co pozoruješ jako v tom zlepšení? Že lidi jsou víc open-minded jako k tomu, nebo? No, jako mám pocit, že ustává taková ta překombinovanost. A jde se nějak jako směrem k nějaký trošku větší kvalitě, že tak nějak minimálně v té Praze se mi zdá, že všichni chápou, že si nemusí každý měsíc kupovat něco nového, ale je docela jako logický jít do něčeho, co je kvalitní, ideálně víš, za jakých podmínek to jako vzniklo. A pak to prostě nosíš do roztrhání a po tobě to nosí tvoje děti a vnoučata. Takže nějaký obecně to povědomí o tom, jako co máme na sebe, co nosíme a jako co ta móda vytváří a tak. Ano. A ještě uholek, jako vlastně to jde ruku v ruce s tím, že přestávám výdat prostě tyrkysový stíny, kouřový líčení a takovou tu, zase bych měla tendenci říct, jako východní prostě vliv a jde to směrem k nějaký jako větší asi přirozenosti a tak. Super, to jsme rádi, toho se přesně snažíme dosáhnout. A co se na sebe vezmeš, když máš fakt dobrou náladu? Asi to samé, jako když mám špatnou. Jo. Já fakt jako v té skříni visejí věci, na které nemám náladu. Takže když se třeba probudíš se špatnou náladou, tak neovlivní to nějak tvoje jako oblečení. Tak je pravděpodobnější, že zůstanu v županu a nikam nepůjdu. Jasně. Jako. Ale zároveň si to takhle asi jako představuji první symptomy deprese. takže když mám tyhle ty rána, tak rána v mém případě znamená i odpoledne, tak si to vlastně rovnou zakážu. Ale teďka je dobrý, že jsou v modě ty teplákové soupravy. A my jsme se domluvili s Virulentem, nevím, jestli to znáte. Neznám. Takový Ota, jeden šikovnej Ota, rozjel český teplákovky. Aha. A je to hrozně hezký, pohodlný, teplý. A ty teplákovky mi dají pocit, že jako jsem vlastně jako v županu skoro, aha, ale je to zároveň víc nositelný, jako když si jdu dolů koupit vajíčka. No, moje další otázka vlastně byla, v čem se cítíš nejlépe, tak je to třeba v této teplákovce. Jo, teďka jsou tepláky. Nenosím už podpatky několik let, takže se cítím nejlíp, když je právě nosit nemusím, což je většinou. A říkám to, protože teď mám v čerstvý paměti, že se mi předevčírem v noci na natáčení toho klipu asi 4 hodiny měla a včera jsem měla pocit, že jsem přišla o nohy. Takže mě je nejlíp v tom, co je vlastně asi na to nošení nejméně náročný. Takže všechno, co je volný, takže nehlídám tady poporodní prostě rozměry břicha. Takže pohodlnost nade vše. Pohodlnost, ano. Umíš šít? Neumím. Ale Jordi, jo. Aha. A kdyby jsi dokázala ušít cokoliv, co bys ušila? Já bych si třeba upletla nějaký dobrý svetr zimní. Protože jsem ještě nenašla takový, ve kterým mi bude fakt teplo a zároveň bude měkký. To je velký challenge, to jsem prostě ještě nenašla. Já mám zase hrozně volný svetr, já hrozně dlouho jsem hledal nějaký, co mi budou jako dlouhý, a mi se všechny hrozně uplý pro to kluky. Já konečně jsem našel a už nosím 3 roky. Gratuluju. Děkuju. No a kdybys mohla zakázat jednu věc, nějaký módní prohřešek, bylo by to něco? Já bych jako zakázala všechny takové ty syntetické materiály, co visejí třeba v těch vietnamských tržnicích, protože pak ty lidi hrozně smrdějí. Jakože včetně mě, že si to pamatuju, že jsem právě chtěla nějakou značkovou mikinu a teď moji rodiče, kteří do mě rvali ty knížky, hudbu a to absolutní nemateriál, tak prostě ze zásady mi nechtěli koupit nic jako vlastně real. Takže já jsem v Perunově měla oblíbenýho Vietnamce a tam jsem si kupovala mikinu Adidas, jako, co měla takhle 2 pruhy a vím, že jako ty aromatické důsledky byly vlastně docela výrazný. Takže tohle bych vůbec jako ideálně nedovolovala, protože prostě ta sama mikina od té značky v tom sekáči je a je tam buď za stejnou cenu jako ta falešná na té tržnici, anebo levnější a ještě kvalitnější a člověk prostě normálně voní jako člověk. Aha. A proč by měli lidi nebo my brát tvoje módní názory jako relevantní? Vůbec by neměli. Lidi, ať si dělají úplně, co chtějí. Super. A máš nějaký vysněný kousek oblečení? Asi ne. Asi mám velký štěstí, že to, co potřebuju, asi mám. Mm-hmm. A jako třeba směrem k takovým těm haute couture značkám, jak jsme tady mluvili o Saint Laurent nebo Céline,
Tak to jsou stejně věci, které mi se vlastně líbí v kontextu třeba nějaký přehlídky nebo nějakého speciálního eventu, na který se to dá vždycky jako vlastně třeba půjčit, nebo já mám teda to štěstí, že by mi to asi jako půjčili, ale mě vždycky znervozňuje vlastnit něco moc hodnotného, takže já si to ani nepořizuju, protože jako navíc teda se dvěma dětma, jejichž jako popis práce spočívá v tom, že všechno demolujou, ničej. To opravdu jako úplně nemá cenu investovat do něčeho, co je vlastně náchylný. Takže prostě vlastním tyhle bytelné věci a taky si na to připadám moc malá, teda mladá. Aha. Vlastně jako celkově mě jako překvapují mladí lidi, kteří si jako jedou v tom fashionu a přijde jim v pohodě si koupit mikinu za 20 tisíc. Já bych měla vlastně špatný svědomí, že ještě jsem si to dost neodpracovala. A je to jedno, že jako třeba ty příjmy mají, odpovídá to tomu, mají na to, tak si to koupí. Já bych furt měla nějak pocit, že... A to je ta výchova toho mě tatínka, no. A taky takový to vrozený židovství, který po něm mám. Takže... A máš nějaký fakt dohej kousek ve skříni? Nebo? Jako moc ne. Mám prostě starý Burberry kabáty, ale ze sekáčů. A nejdražší věc, jo, koupila jsem si jednu tu Canada Goose bundu při studiích v Berlíně, kde je v zimě fakt zima. Tak to jsou kvalitní tyhle bundy. Jo, jo, takže jsem si teda dovolila zainvestovat do něčeho, co týralo zvířata, kachničky. A ještě mám kojota na takovým, tý kapuce je prostě pravý kojot. Takže, pochlubila. Jo, takže to je jako, to je hodně sporný z toho etického pohledu, ale opravdu ta bunda zahřívá. A já mám v plánu teď v Čechách nebejt v zimě, tak jsem ji včera počila kamarádce, co dělá u filmu. A vím, že jí bude tu zimu prostě na těch filmových placech prostě hřát. Tak tam to dává smysl, když tam je ta přidaná hodnota té funkčnosti. Takže mám takovouhle jednu drahou bundu a tím to asi v mém případě hasne. Super. Mám tady takovou zvláštní otázečku, co mě zajímá. Ovlivnila nějak ta tvoje slavná fotka u hořícího Notre Dame, tvůj styl oblékání? Jakože bych byla od té doby víc hot? Třeba. To už snad nejde ani ne. Hele, to děkuju. To je nedávno docela ten Notre Dame. To už jsem byla ve fázi, kterou ještě pořád považuji za docela jako vkusnou. Takže se nic nezměnilo. No a už tady mám vlastně nakonec. Vzkázala bys něco svýmu budoucímu já za 5 až 10 let třeba? Cokoliv? Asi ne. Jako zkázala bych mu, doufám, že se chováš tak, jak jsi to přece vzala před 5 nebo 10 lety, když se ti narodilo to druhý miminko. Že já se sebou vedu rozpravy na téma, jak být správná matka, což s tím miminkem je v pohodě a s tím 4,5letým prvním miminkem, který má teďka něco jako příznaky bipolární poruchy, kdy vlastně jako se chová buď andělsky, nebo jako absolutní prostě... Ďáblík. My ji říkáme občas svině. tak bych si vzkázala, aby mi jako do té doby ideálně neujeli nervy a nějak jsme to furt drželi v těch mantinelech, že i když ji chci házet z okna, tak to nedělám. Takže pokud budu na svobodě, tak se to povedlo za 5 let. Super. Tak já ti moc děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí s dětma. A když se je právě zmínila, tak my tady máme pro tebe, respektive pro ně, takový speciální dáreček. Můj asistent už ho přináší. Oho, pro děti, jo? Ano. Děkuju. Možná to bude ještě nejmenším trochu velký, ale já vím, že rostou jako z vody rychle, takže do toho určitě doroste. Aby už taky odmala cítili ten upcycle vliv. Tak to je dobrý. No tak 4letý hippíček tohle ocení velice. Děkujeme. Nemáš za to. Děkujeme, děkujeme. Full set vlastně. Wow. Hustý. UV? UV jako ultravagant. Jasný. A to jsou zvonáče, ne? No. Že jo? To dneska, a to říkal dneska Jordi, že prej potřebujeme schánět zvonáče, tak je to vyřešené. Tak děkujeme, takže jsme na festivalovou sezónu vybavení. Pořád ještě věříme, že festivaly budou. Děkujeme. Díky moc. Já ti teda moc děkuji za rozhovor, měj se krásně. Napodobně, děkuju. Mějte se. Ahoj.